čteme regionální deník a s námi dalších 900 000 čtenářů denně. Mediální a marketingová společnost Region Production divize Tisk nabízí služby v oblasti designu, grafiky a tisku. Pro efektivní marketing nabízíme kreativní návrhy a tisk letáků, katalogů, prospektů, vizitek, kalendářů a všech ostatních potřeb firemní identity. Spolupracujeme se špičkovými českými designéry, grafiky a fotografy. Kontaktujte nás na internetové adrese regionpro.cz. Karlovarský kraj a německý region Vogtland uzavřeli společné memorandum, které umožní vzájemně výhodné železniční spojení mezi oběma regiony. Memorandum podepsal hejtman Karlovarského kraje Josef Novotný a Vogtlandský zemský rada Tasilo Lenk ve vlaku při přejezdu státní hranice mezi Kraslicemi a Klingentálem. Dnes byl podepsán projev politické vůle. Aby jsme se mohli bavit o penězích, aby jsme se mohli bavit o těch praktických věcech, tak nejdříve musíme říct, chceme to. Politici i cestující něco takového prosazují, že to chtějí. Řešíme i to, jak si budeme dělat jízdní řády, jak se budeme domluvat na takovýchto věcech a hlavně, aby jsme měli na čem se postavit a říct ano, chceme vyjednávat o penězích, o tom přeshraničním spojení dále. Memorandu je obsažena strategie provozu osobní železniční dopravy mezi Karlovarským krajem a regionem Vogtland. Cílem je vzájemný styk obyvatel obou regionů a šetření finančními prostředky. Společný projekt umožní čerpání prostředků z Evropské unie a podpoří rozvoj osobní železniční dopravy na obou stranách hranice. Do Karlovarského kraje zajíždí bez přestupování vlaky ze Cvikau a Klingentálu do Chebu, Mariánských Lázní, Kraslic, Sokolova a Karlových Varů. Mezinárodní provoz je také na trati Markrétvic Potůčky Cheb. Memorandum by mělo zajistit přeshraniční osobní dopravu až do roku 2027. Zejména je tady snaha zajistit ten kontakt na delší dobu do roku 2027, teď to bylo podepsáno, a je potřeba, aby se řešili takové ty věci, jak to bude jezdit, kdo bude jezdit, jakým způsobem se bude spolupracovat, aby tady byla určitá stabilita. Aby se nepřestupovalo, tak budeme muset znát asi ještě i lépe, dobře složení těch cestujících. Chceme vyjednávat o penězích, o tom přeshraničním spojení dále. Přes česko-německou státní hranici cestuje vlakem až 40 000 cestujících ročně a zájem neustále roste. Je vidět, že to spojení si našlo své zákazníky a v současné době nejenom, že o víkendech jezdí němečtí zájemci do Lázní, protože ty vlaky zajíždí až přímo do Karlových Varů a jezdí tam na výlet, ale už i Češi se naučili nakupovat v Německu, ona tomu ta ekonomická situace nahrává, to znamená ten proud sílí i obou straně. Krajské ředitelství policie Jihočeského kraje ve spolupráci s městem Jindřichův Hradec předalo policistům České republiky významná ocenění. Ta byla udílena především za jejich dlouholetou aktivní činnost a perfektní plnění povinností. Jedná se o to, že budou to udělovány medaile policejního prezidenta za, jak se říká, za odsloužená léta, to znamená, budou to oceněni lidi, kteří odsloužili více jak 30 let. A dál se jedná o udělení medaile krajského ředitele, která je vlastně vlastní a udělují pan ředitel svým vlastním lidem, o kterých rozhodne on sám. Slavnostní předávání ocenění se konalo v reprezentativních prostorách refektáře Národního muzea fotografie. Město Jindřichův Hradec v březnu letošního roku uzavřelo smlouvu s policií České republiky o spolupráci. Navázání dlouhodobé spolupráce bylo v podstatě jenom logickým pokračováním z té oblasti integrovaného záchranného systému a já jsem rád, že ta spolupráce se daří. A ten výsledek, kdy teda město bylo ohodnoceno jako jedno z nejbezpečnějších míst v rámci republiky, jenom ukázka toho, že ta spolupráce opravdu funguje. Téměř 50 policistů převzalo svá ocenění z rukou hejtmana Jihočeského kraje Jiřího Zimoly. V
Funkcionalistický palác kultury a vzdělanosti. Takový název přiřkl budoucímu Baťovu institutu, který vznikne ve 14. a 15. budově Baťovského areálu ve Zlíně, statutární náměstek hejtmana Libor Lukáš. Ten je současně i šéfem řídícího výboru projektu a proto, aby byla veřejnost co nejlépe informovaná o probíhající stavbě, zorganizoval v pátek 16. prosince návštěvní den. Kýženou přestavbou vybuduje Zlínský kraj unikátní prostory pro tři instituce. Říkám tři v jednom. Krajská galerie, Krajská knihovna a Krajské muzeum ve dvou objektech a s budoucí jednou integritou Baťova institutu. Jedná se o konverzi bývalého továrního areálu firmy Baťa a máme ambici, abychom nejenom obnovili tyto dvě budovy z 40. let architekta Vožinilka, ale tak, abychom vnuknuli do těchto objektů nový duch. A to duch vědecký, edukační a historický, připomínající konec 19. a začátek 20. století ve Zlíně. Celkové investiční náklady se vyšplhaly na 900 milionů korun. Část prostředků, konkrétně 500 milionů, čerpá Zlínský kraj formou dotace z regionálního operačního programu. Na stavební práce, které probíhají 7 dní v týdnu, je vyčleněno více než 700 milionů. Dosud se proinvestovalo zhruba 80 milionů. Stavební firma nejen bourá, ale i zesiluje betonové konstrukce v prvním nadzemním podlaží budov 14 a 15. Ukončené jsou demoliční a výkopové práce v prostoru mezi oběma objekty, kde vznikne malé náměstí s podzemním archivem. Dokončená je i pilotáž pod tuto vestavbu. Současně pokračují zesilující statické práce na obou budovách. Přes všechny zásahy se Zlínský kraj bude snažit vnější podobu ojedinělé budovy zachovat. Architekt Petr Všetečka, který dohlížel na rekonstrukci 21, považuje zlínskou architekturu za světový unikát. Specifický přístup si žádají i tovární budovy s čísly 14 a 15. Ty budovy samozřejmě byly stavěny na výrobu před 60 lety, kdy byly úplně jiné parametry potřebné. Dneska zrovna to galerijní prostředí a muzejní je vlastně to nejnáročnější z hlediska vnitřního klimatu, takže pokud jsme chtěli, aby charakter těch budov zůstal zachován, tak jsme museli tomu přizpůsobit prostě to technické řešení, vnitřní zateplení, obetonování skeletů a podobně. Kulturní a vzdělávací komplex je v současnosti nejvýznamnější revitalizační projekt bývalého továrního areálu. Krajská galerie výtvarného umění, Muzeum jihovýchodní Moravy a Krajská knihovna Františka Bartoše se stanou místem setkávání lidí od roku 2013. Součástí Baťova institutu budou i prostory pro dočasné výstavy, koncerty a přednášky nebo prodejna s uměleckými předměty a kavárna. Intenzifikace čistírny odpadních vod a investice do kanalizací ve Strakonicích budou stát přibližně 370 milionů korun. Na rozdíl od jiných obcí mají Strakonice vodovody a kanalizace ve svém vlastnictví a sami je provozují. Na investici sehnali 220 milionovou dotaci a zbytek 150 milionů musí krýt z vlastních zdrojů. Z toho 70 milionů jako úvěr poskytne Česká spořitelna. Jiné banky nedokázaly stanoveným požadavkům města vyhovět. Jedna z těch podmínek byla, protože určitě nebudeme čerpat celý ten úvěr, takže aby tam zůstala nějaká volnost v tom, že bez jakékoliv sankce budeme moct ten úvěr nedočerpat. Pětiletá úvěrová smlouva umožňuje také předčasné splacení a po celou dobu garantuje pevnou úrokovou sazbu 3,9%. Opozičním zastupitelům se ale nelíbily některé pasáže smlouvy. A je to otázka toho, že banka posuzuje, jakým způsobem město hospodaří, stanovuje přesně, kdy je kritická mez, nestanovuje to město, blokuje město v přijímání rozhodnutí o dalších úvěrech či dalších investičních akcích. Opozice připustila, že pro banku je sice město zajímavý partner, ale zároveň hrozí, že i bankovní domy může rozkolísat budoucí ekonomická situace v Evropě a nelze pak vyloučit, že se chopí sporných bodů ve smlouvě. Ten Damoklův meč, který by tam nad námi visel, je tak výrazná hrozba, že by nás to mohlo opravdu velmi poškodit. Jaký bude vývoj eurozóny, už skutečně nikdo nedokáže v dnešní době definovat. Případné naplnění černých scénářů ohledně stability eurozóny by příjem dotací do Strakonic nemělo ohrozit. Na realizované akce jako Lávka přes Otavu už město finanční podporu obdrželo. A průběžně město dostává i evropské peníze na rozpracované stavby jako čistírna odpadních vod či integrovaný plán rozvoje města. Jehož součástí byla i rekonstrukce náměstí. Takže tam si troufnu tvrdit, vůbec není žádné ohrožení, že by najednou ty finanční prostředky nebyly, protože Česká republika je vlastně proto své programovací období do roku 2013 již obdržela.
Jen dva dny po slavnostním otevření hostil nový velký sál otrokovické besedy soutěž Dívka Otrokovic. Premiérový ročník této soutěže byl určen pro věkovou kategorii od 11 do 15 let. Ještě před mým nástupem tady na besedu jsem slyšel o nějaké soutěži, která se pro tyhle ty dívky dělala v období Valentína, dělala nějakou valentínku, jak jsem si říkal, proč ne pro nový sál, nová soutěž. Do výběrových kol soutěže se přihlásilo téměř 50 dívek z Otrokovic a jejich nejbližšího okolí. Zůstalo z nich 9 finalistek, které museli prokázat své schopnosti v několika volných i povinných disciplínách. Na jevišti se třeba tančila zumba a břišní tance nebo zněl sólový zpěv. A jak by tedy měla vypadat ideální dívka Otrokovic? Vedle samozřejmě jistých estetických kritérií by to měla být dívka, která má také trošku další rozměr, bych to nazval, která má, řekněme, je oduševnělá, která má další přednosti typu tanečních, pěveckých, recitačních a tak dále. Dívky pozorně sledoval i Tomio Okamura, který přijal roli předsedy poroty. Obdobnými soutěžemi má své zkušenosti. Byl dokonce porotcem v celosvětové soutěži Miss. Při pohledu na tu soutěž jsem si vzpomněl, jak asi vypadala moje maminka, která pochází z Bystřice pod Hostýnem a v 15 letech si začala náhodou dopisovat s Japoncem přes půl světa. Takže musím to vyhodnotit velmi vysoce. Je vidět, že na Slovácku a v Otrokovicích jsou velmi krásné dívky, velmi aktivní a musím hlavně vysoce hodnotit i tu soutěž hlediska programu. A Miss Otrokovice se stává dívka číslo 6, Kristýna Trávničková. Mě přihlásil děda s mamkou a já jsem to vůbec nečekala. A na tu soutěž, vlastně to byla aj hrozná dřina se to naučit, tu zumbu a tak. No, já jsem vůbec netušila, že to budu. Já jsem myslela, že to bude někdo jiný, já jsem prostě ve šoku. Celému programu vévodili děti. Vedle 9 finalistek v něm účinkovali i místní soubory, které doplnila pražská dívčí skupina Diamond Cats. Pro ředitele Strakonické nemocnice Tomáše Fialu není příchod roku 2012 veselý. Čekají ho měsíce plné horkého vyjednávání a řešení složité situace v poskytování zdravotní péče. Nadílka, kterou od zdravotních pojišťoven zdravotníci s obavami očekávali, právě dorazila. Ta nadílka spočívá v tom, že zdravotní pojišťovny nám plošně vypovídají smlouvy, které mají své trvání do konce příštího roku, do roku 2012. Zdravotní pojišťovny nám vypovídají smlouvy na poskytování zdravotnické péče, jak lůžkové, tak ambulantní. Zdejší nemocnice je členem Asociace českých a moravských nemocnic a také Asociace krajských nemocnic. Obě složky se spojily a žalují pojišťovny u Městského soudu v Praze za kartelovou dohodu. Určitá vyjednávání s pojišťovnami ohledně snižování počtu lůžek vedl ředitel Fiala již v roce 2011 a na základě těchto zkušeností říká. Tady určitě bude tlak na neurologii, bude tlak na kožní oddělení a bude tlak zřejmě částečně i na dětské. Vedení bude Strakonickou nemocnici hájit především tím, že se zde už dostatečně tvrdá úsporná opatření zavedla. Od počátku 90. let klesl počet akutních lůžek méně než na polovinu, ze 603 na 294. Snížil se počet zaměstnanců z 570 na 520. Provedla se restrukturalizace. A v souvislosti s blízkostí písecké nemocnice platí argument, že každá z nich má jinou spádovou oblast, ta strakonická směrem na jihozápad. Nedovedu si představit, že by se neurologická péče okleštila a pacienti by museli dojíždět například do Písku, kde tato kapacita nestačí ani pro pacienty z píseckého regionu, natož potom i z regionu našeho. Také pacienti vidí zrušení nebo omezování provozu nervového oddělení jako nesmysl. A nejen proto, že se neurologie teprve nedávno přestěhovala do nového pavilonu. To by bylo skutečně, myslím, vůči lidem opravdu hrozný. Já jsem poprvé na tímto způsobem nemocná. Byl to úplně nejhorší zážitek mýho života před týdnem. A nedovedu si vůbec představit nic. Kam bych patrně do jiného města, ale jak bych vůbec si to... Jak bych se tam dostala, nebo...
redukce nebo nedej bože zrušení tohoto moderního oddělení by byla velká škoda, zejména pro pacienty tohoto okresu a samozřejmě i nadregionálního působení našich lékařů ve smyslu poskytování péče třeba pacientům z Klatovska, zejména z Horažďovicka. Základní škola v Zálomu ve Starém Zábřehu prožívá svůj poslední školní rok. K 31. červenci 2012 přestane existovat. V rámci programu optimalizace a zkvalitnění výuky ve školách zřizovaných městským obvodem o tom rozhodli zastupitelé Ostravy Jihu. Dítě chodí do školy v Zálomu, protože jsem si tu školu přímo vybrala pro její schopnost zabezpečit kvalitní výuku, její schopnost zabezpečit prostě individuální přístup k tomu dítěti. Mám dítě po onkologickém onemocnění a vyžaduje zvláštní péči, čili nesmí nachladnout, nesmí se přetěžovat. Já naprosto chápu reakci a argumenty těch rodičů, protože kdyby já jsem byl na jejich místě, tak se budu chovat naprosto stejně a spíš naopak já oceňuji to, že se chovali naprosto korektně. Nedá se ale nic dělat. Tolik dětí jako před 50 lety, kdy se zde stavilo nejvíce škol, dnes v jižním obvodě není a v dohledné době nebude. Ekonomicko-statistická čísla jsou neúprosná. Jednoznačným argumentem je neustále trvající pokles žáků a skutečně pokud se počet žáků v jakékoliv škole dostane pod 50%, což u této školy již nastalo, tak se musí zvažovat udržitelnost této školy. Jiné řešení než takto radikální by v nejbližších měsících jen prodlužovalo agonii školy a vystavovalo žáky, rodiče i kantory stresu z nejisté budoucnosti. Rozhodnutí muselo padnout ještě před lednovým termínem zápisů do prvních tříd. Školákům ze spádové oblasti v Zálomu se nabízejí možnosti přejít na základní školu Horymírova, která je odsud vzdálena půl kilometru. Ještě kapacitnější jugoslávská pak zhruba kilometr a půl. Podle toho, jak jsme si zjišťovali, kde vlastně děti a jejich rodiče bydlí, předpokládáme, že spousta těchto rodičů samozřejmě toto dokáže zvládnout v rámci přesunu dětí na nejbližší základní školu, což je základní škola Horymírova. Základní škola jugoslávská nabízí opět kvalitní vzdělávání, kvalitní zázemí pro děti. V prvé řadě, což je pro nás hodně důležité, je schopna pojmout celé školní třídy. Prostředky ušetřené zrušením jedné školy pomohou zkvalitnění výuky a budování zázemí v jiných školách zřizovaných městským obvodem Ostrava-Jih. Radní současně připravují opatření ke zvýšení bezpečnosti na přechodech přes rušné komunikace v místech, kde bude od září každodenně proudit více dětí. Střední průmyslová škola stavební v Ostravě Zábřehu slaví letos 60. Gratulujeme k jubileu a v zájmu objektivity musíme hned dodat, že právě nyní v důchodovém věku škola vykazuje spoustu mladistvé energie a elánu. To bylo patrné i na vernisáži výstavy, kterou zábřežská průmyslovka uspořádala v kulturním domě Akord. Na ní prezentují mladí fotografové své vidění ostravské architektury. Tato fotosoutěž už je vlastně druhým ročníkem. První ročník byl fotosoutěž Architektura Ostrava-Jih, tento ročník je fotosoutěž města Ostravy. Myslím si, že druhý ročník měl ještě vyšší úroveň než ten první ročník a skutečně pro porotu bylo velice obtížné potom vybrat, dejme tomu, těch 10 nejlepších, které postoupili do toho širšího finále. Oproti loňsku byli soutěžící rozděleni do dvou věkových kategorií, do 18 a nad 18 let. Pořadatelé se netají tím, že právě v mladší kategorii se mohou najít potenciální budoucí studenti této školy. Letošní vítězka této kategorie se prezentovala opravdu originální kompozicí, postavila ostravskou radnici na hlavu. To napadlo kamaráda jako ze třídy a je to čočka ze zvětšováku, jak se vyzvětšovává fotka, tak je to ta čočka, co je vevnitř. To je skutečně geniální nápad a vůbec provedení, myslím, té fotografie muselo být technicky velice obtížné. Záštitu nad letošním ročníkem soutěže převzal vedle primátora Petra Kajnara a poslance Adama Rykaly také starosta obvodu Ostrava-Jih, v němž škola sídlí. Jak nám řekl, jejího 60-letého renomé si opravdu váží. Skutečná architektura má už nějaké kořeny a má to svoji úroveň. Není to jenom nějaké čmárání, ale je vidět, že se připravují na práci budoucí profesionálové. Loni se na této soutěži prezentovaly fotografie jednoho městského obvodu, letos celé Ostravy. A dál? Připravujeme fotosoutěž Moravskoslezského kraje, už jsme dokonce domluveni s Moravskoslezským krajským úřadem a tuto soutěž příští rok rozjedeme. A možná se organizátoři nezastaví ani tady, na světě už je záměr posunout fotosoutěž architektury až na euroregionální úroveň. S
Střední škola gastronomie a služeb v Nové Pace připravila ve dnech 7. až 9. prosince už po 12. tradiční vánoční trhy. Prodejní stánky zaplnily prostor před budovou školy. Vzduchem se nesla libá vůně zabíjačkových specialit, držčkové polévky nebo domácího guláše. Pochopitelně nechyběly ani různé pamlsky anebo nápoje pro zahřátí. Budova školy byla promoněná romantickou atmosférou vánoční výstavy. K zajímavostem expozice jistě patřilo představení vánočních zvyků a vánočního stolování ve vybraných zemích z různých částí světa. K pozoruhodným patřila expozice nazvaná Vánoce očima řemesel Střední školy gastronomie a služeb. Tady byla veřejnosti představena úplná umělecká díla od žáků a učitelů oboru cukrář, pekař, krejčí a truhlář. K obdivuhodným bezesporu patřily zasněžené chaloupky z chlebového těsta, stejně jako vánoční adventní věnce z textilu či vyřezávané dřevěné svícny. 12. ročník vánočních trhů se vydařil a organizátoři jistě už přemýšlejí nad scénářem 13. ročníku. Určitě se bude na co těšit. Osobní přemýšlení či intimní reflexe je název první ze dvou výstav fotografií mladé francouzské fotografky Nadège Fago. Na fotografiích, které jsou nyní k vidění v dílně ručního papíru v Litoměřicích, zachycuje ženy různých věků focené na své vlastní posteli. Druhá výstava, kterou je možné rovněž vidět v dílně, zobrazuje fotografie mužů, kteří pracují v přístavu Dunkerque a prostředí přístavu a města. Celle-ci, les portraits de femmes, c'est un travail personnel, tandis que les portraits d'hommes du port de Dunkerque, c'est une commande d'un éditeur pour faire un livre. Fotografka poprvé vystavuje za hranicemi Francie, ale předpokládá, že se do Čech vrátí, například se svým dalším projektem, který vznikl v kapli Litoměřického hradu. Alors là, on est en train de faire une séance de portraits pour un prochain projet d'exposition. Sur le thème des similarités entre parents et enfants. Donc l'idée c'est de photographier une mère et sa fille ou un père et son fils. Oui, le concept était déjà défini et puis on a préparé, enfin on a pris des dispositions pour que ça puisse se faire ce week-end. Fotografie 13 párů mužů a žen budou vystavovány v různých městech a mohla by se také objevit v Litoměřicích. Výstava Nadège Fago v dílně ručního papíru potrvá do 22. prosince. Seděla jsem v okénečku, šila jsem. Takový je název aktuální vánoční výstavy, která od 1. prosincového pátku zdobí malebné historické stavení v centru Lužic. Zvolené téma rozhodně není náhodné, vždyť jihomoravská obec byla a stále je široce spjatá s šicími i pletacími jehlami. Podařilo se nám dát dohromady 18 šicích strojů, tu máme plus jeden jako obuvnický na kůži. A jsou to vesměs, kromě jednoho nebo dvou, všechno šicí stroje z našich muzejních sbírek. Protože opravdu těch strojů se nám poscházelo dost a lidi nám i nabízeli, protože míváme vypůjčené na výstavy a už jsme museli odříkat, protože bohužel ty prostory nejsou nafukovací. Součástí pestré výstavní palety ale jsou i nitě, knoflíky, žehličky či dobové módní časopisy. Chtěli jsme na tu výstavu prezentovat nejenom ty šicí stroje, ale i ty lidi, kteří na nich pracovali, takže dáváme dohromady seznam lužických švadlen a krejčích, protože nikde to nebylo tak nějak zveřejněné a také pomůcky, se kterýma pracují, protože jsou moc krásné, třeba staré žehličky, nádherně vyzdobené. Krásně vyzdobený ve svátečním stylu je ale celý komplex lužického starého kvartíru a stará izba například voní specifickou zimní atmosférou. Ty kroje jsou zimní, máme tam kožuch, ten dubeňák typický pro Slovácko a pro Podluží. A máme tam teda ženu v tom slováckém zimním sametových šatech. Ojedinělou výstavu můžete v lužickém starém kvartíru navštívit každou neděli a potrvá až do velikonočních svátků. Trilogie zachycuje události v naší zemi mezi roky 1949 až 2009 na osudech několika hlavních postav.
Zejména pro třebíčské starousedlíky je nejzajímavější druhý díl, který se z větší části věnuje Třebíči 60. let minulého století. Důležitější než dějiny však byly lavičky, na nichž si znavený poutník odpočinul a pokochal se třebíčským panoramatem. Pro mnohé čtenáře tak možná bude překvapením, když se v románu dočtou sami o sobě, o svých známých anebo o společenských akcích, které v té době v Třebíči probíhaly. Sám Josef Špidla byl jedním z motorů třebíčského kulturního života 60. let. V té době zde totiž působil jako zpěvák populární big beatové skupiny Kid a Rovers, která oslovila snad celou tehdejší třebíčskou mládež. A že stále zpívá jako za mlada, dokázal při hudebních vložkách, jimiž na křtu uváděl jednotlivé části knihy. Jednu z nich, California Dreaming, o slavných Mamas and Papas si zaspívali se svou dcerou Ellen, která účinkuje jako zpěvačka v pražském muzikálovém divadle Broadway. Pro R1 Vysočina Martina Svobodová. Tento ročník druholigové soutěže začínal tým SKB Strakonice s nejistým očekáváním. Už během přípravy se totiž zranil klíčový hráč Jakub Diviš a navíc trenér Milan Janda hodlal do sestavy zapracovat několik nových borců z B družstva. Přesto Strakoniští do nové sezóny vstoupili velmi dobrými výkony, když v úvodních osmikláních našli jediného přemožitele, domažlickou Jiskru. Pak sice na konci listopadu utrpěli porážky v Rokycanech a v Berouně, ale letošní kalendářní rok zakončili dvojitým vítězstvím nad Bčkem Jindřichova Hradce. Výsledkem je průběžná třetí pozice. Já osobně jsem byl samozřejmě taky z těch výkonů a výsledků překvapený, protože jsme bez Kuby toho odehráli hodně málo, ale ukázalo se, že ty ostatní hráči už jsou na tu druhou ligu dostatečně vyspělí a dokázali to zvládnout, což samozřejmě je potěšitelné. Jakub Diviš chyběl trenéru Jandovi až do pátého kola, kdy se strakonickému publiku představil v utkání se Žižkovem. Od té doby podává stabilně dobré výkony a noha je v pořádku. No, s kotníkem dobrý, už jsem to tak nějak, už se to srovnalo. Chvilku jsem nosil nějaký tejpy a už je to dobrý, už mě to nebrání nějak v basketu, už je to dobrý. Naopak neočekávanou posilou Jandova výběru se stal dynamický křídelní útočník Tomáš Máler. Jehož mateřským klubem je prvoligový Sokol Hradec Králové. Do strakonického týmu zapadl Máler bez nejmenších problémů a okamžitě se stal jedním z jeho pilířů. Parta je úplně super, na toho jsem se nejvíce bál, kolik mě kluci přijmou a je to tady úplně výborný, jsem se na to nesmírně rád, právě že jsem zrovna skročil jsem do Strakonic. Na současném postavení basketbalových Strakonic mají samozřejmě výrazný podíl i další členové základního kádru, především Jiří Jeřábek, Tomáš Prokopec, Radan Tesař či rozehrávač Martin Janda. Je výhodou a velkou devizou našeho družstva, že tam se vždycky dokáže z toho vyrovnaného základního kádru objevit někdo, kdo v rozhodujících chvílích dokáže dát důležité koše. Druhou polovinu základní části soutěže odstartují Strakonice 7. ledna domácím zápasem s Domažlicemi. Kádr by měl být kompletní, v družstvu i po novém roce zůstává Tomáš Máler. Já si myslím, že určitě, pokud mě to zdraví dovolí, tak já budu jedině rád a budu tady chtět podávat co nejlepší výkony a až dokonce se budu snažit tady dohrát. Vzhledem k tomu, že jeho Češi skvělým podzimem upevnili svoje postavení ve druhé lize, plánuje trenér Janda v dalších zápasech dávat více příležitostí i hráčům ze střídačky. Na druhé straně kouč i jeho svěřenci pochopitelně budou usilovat o co nejlepší konečnou pozici. Jak by tedy Strakonice mohly skončit? No, myslím si, že určitě v horní půlce tabulky, jestli to bude první čtyřka, uvidíme. Do Pelhřimova přijeli na hokejové soustředění tatranští Vlci, kteří hrají ruskou ligu a v rámci jejich středečního druholigového utkání předali tento užitečný dáreček dětem ze Senožat. Jsou tady na soustředění do 6. ledna a v podstatě generální manažer pan Višňák Vlků nás poprosil, jestli bychom nezprostředkovali při utkání druhé ligy předání darů Vlků dětskému domovu Senožatech. My jsme byli pozváni, my jsme totiž nevěděli, že tatranští Vlci nám chtějí předat dárek, dozvěděli jsme se to až někdy minulý týden, takže jsme rádi přijali pozvání na to utkání a měli bychom si tu převzít dárek od těchto účastníků, mladých účastníků hokeje. Zajímalo nás, jak se o jedno kolo děti podělí, nebudou se o něj přeci jen trošku dohadovat? Naše děti, které jsou ve věku od nějakých 6 let do 20, možná 22 let, se na tom kole vystřídají, nemusí to mít jedno dítě, ale při těch akcích můžou používat 10 dětí postupně.
Děti z dětského domova své nadšení rozhodně neskrývaly. Velikou, moc si toho vážím, hned ho vyzkouším na letním táboře, na který jezdíme každý rok. Prostě děkuji za náš domov. Jsme za ně rádi, protože přeci jenom něco aspoň takhle ty děti dostanou a dá jim zapomenout na tu situaci, která vlastně je. Často je nejlepším vánočním dárkem to, když můžeme udělat radost lidem, kteří pomoc opravdu potřebují a naši laskavost dokáží náležitě ocenit. Pro televizi R1 Martina Svobodová.